Ahoj všem, já vás vítám u dalšího videa. No, já jsem aktuálně v Hradci a sice jel jsem se podívat na akci Fomejtop, kterou pořádá společnost Fomej, teda překvapivě. No a je to vlastně každoroční akce, koná se vždycky zhruba touhle dobou, což znamená na podzim, nebo začátek podzimu, tak jako konec září, začátek října. A je to vždycky docela sranda, no, protože vlastně je to jak teda prodejní akce, kde teda můžete, nebo veletrh v podstatě, takový malý veletrh teda, veletržíček spíš, kde můžete jak koupit za výhodné ceny fotomateriály, fotopříslušenství, videopříslušenství, případně spoustu dalších produktů, který Fomej nabízí. No tak je to současně i vlastně předváděcí akce. Jsou tam vždycky nějaký zajímavý hosti, zajímavý workshopy, kde se člověk určitě jako dozví po každý něco novýho, načerpá tam nějakou inspiraci a prostě je to fajn, no. Já na téhle akci mám rád to, že vlastně je to tak jako menší, lokální, že se tam víceméně všichni znají, takže se tam člověk vždycky potká jako s lidma, který třeba rok neviděl, a je to prostě vždycky fajn. Těším se na to, jsem zvědavý, jaký novinky jsou ve světě fotovideo a jaký jsou nový trendy. Takže jdeme na to! Fomejtop je za námi, bylo to zajímavý, inspirativní, bylo to prostě fajn, jako každý rok, když to letos jsem nebyl. První taková velká změna tady toho ročníku je v tom, že vlastně celkově ta organizace nebo ty jednotlivé sály byly vymyšlené úplně jinak, než vlastně doteďka nebo než loni a všechny ty ročníky předtím. Že to nebylo vlastně v té jedné velké hale, ale že to bylo rozdělené na segmenty do různých menších hal. To znamená, že v jedné hale byl fototisk, v druhé hale byl ateliér, v další hale byly přednášky, no a v další hale bylo, řekněme, příslušenství a další produkty vlastně firmy Fomej. Tak, no a co se týče samotných novinek, fotonovinek nebo tiskových novinek, videonovinek, tak si myslím, že i v tomto směru to bylo celku zajímavý. V oblasti fototisku, začneme třeba tím tiskem, tak tam určitě byly zajímavý nějaký nový způsoby adjustování fotografií nebo nový typy fotoobrazů. Což bylo třeba vlastně fotoobraz na kartonu. Ono to vypadá jako plátno vlastně napnutý na slepým rámu, ale je to fotopapír a je napnutý na karton, což je jako docela zajímavá věc. Výhoda je, že je to fakt jako jednoduchý, že je to lehký a že je to relativně i levný. A pak tam měli další takový zajímavý docela rámečky. Mimochodem na tohle téma jsem dělal i rozhovor s Honzou Kajzrem, který je specialista přes tisk ve Fomeji. Takže to video bude brzo tady na mým YouTube kanále dostupný. Trendem je
event fotografie. To je jako silný trend. Dneska se hodně fotí svatby a fotí se takový ty různý akce, takže event fotografie je docela jako relevantní a logická odpověď. Takže to je jako poměrně hodně silný, no a pak samozřejmě ten velkoformátový tisk taky pořád získává na popularitě. Takže toliko ze světa fototisku. No a jinak, co se týče vlastně té fotografie nebo té ateliérové techniky, foto, video, tak tam ten trend jednoznačně hodně tíhne právě k videu. To video je takový, řekněme, hodně populární teďka. Dokonce si troufám i říct, že populárnější v současné době, než je samotná fotografie, a že hodně fotografů v podstatě tak jako přesedlo na video, ať už úplně, anebo z nějaký poměrně významné části. Což vlastně je i můj případ, že jo. Takže ta fotka jako dobrý, ta se furt drží, ale hodně to teďka tíhne k tomu videu, hodně to tíhne k těm, řekněme, jakoby univerzálnějším řešením, což jsou světla, které například teda v případě FOME je světla, které se dají použít jak pro foto, tak i pro video. Měli tam například ledkový světla, opět na tohle téma jsem dělal na FOME Topu rozhovor pro změnu s Rendou Tomajdesem, což je zase specialista na ateliérovou fotovideotechniku. A ten jasně potvrdil ten trend, že prostě teďka video je in, hodně jedou ledkový světla, nebo de facto všechno teďka jde do těch ledek. Jsou na to poměrně zajímavé věci, víš, třeba takový rolovací, nevím jak to nazvat, rolovací světla, jo, který se v podstatě vlastně jsou složený, je to takový pás ledek, hej, tam je třeba 100, prostě hodně, a to se dá vlastně smotat do ruličky, celý to světlo strčíte do baťů a jdete, protože kam přijedete, tak ho zase rozbalíte a svítíte, takže jako to je super. Pak mají nový odpalování, jak odpalování pro Canony, tak pro Nikony, pro Sony, mají vlastně takhle rozdělený podle značek, takže jakoby ten trend je kromě toho příklonu k videu a kromě vlastně jakýho toho univerzálního řešení vlastně i v tom komfortu, který se jako významně zvýšil za poslední třeba 10 let. No takže asi tak, tak já myslím, že pro tentokrát by to stačilo. Takže se mějte skvěle, já už razím směr Praha. Přeju vám krásné světlo, přeju vám spoustu super fotek, super videí a budu se těšit v dohlední době zase na skle. Čus, bus.